Zdravím vás, milí čtenáři a fanoušci knižního banketu. Je tady další video a tentokrát to bude wrap-up za měsíc červenec. Rozhodla jsem se nechat knihy a audioknihy dohromady. Ten hlavní důvod spočívá v tom, že jsem v červenci utrpěla takovou čtecí krizi, takže jsem za celý měsíc přečetla jenom dvě knihy a poslechla jenom dvě audioknihy. Takže asi chápete, že není až takový důvod oddělovat dvě a dvě věci na samostatná videa. Dneska bych vám teda rádo něco pověděla o těchto dvou knížkách a dvou audioknihách. Z knížek je tady Arabella z Marsu a mám tady Psychiatra od Kayla Buckera. Audioknížky, o kterých budu mluvit, je Coralina a jmenuji se Martina. Jako první jsem v měsíci červenci přečetla Arabellu z Marsu. Arabellu z Marsu jsem měla rozečtenou už od června. Je to knížka, kterou jsem dostala jako recenzní výtisk od knih Dobrovský, vyšla tedy pod značkou knihy Omega. Já jsem se na tuhletu knížku hrozně těšila už někdy od jara, kdy jsem tušila, že bude vycházet, kdy jsem ji viděla poprvé, dělali jí docela slušnou reklamu. Jde o to, že tahleta knížka spojuje v sobě steampunk a mezihvězdné cestování, což je něco pro mě naprosto neuvěřitelného a fakt jsem si myslela, že tohle to bude mojí novou biblí. Bohužel, ne, že by ta knížka sama o sobě byla špatná, ale má trošičku jinou cílovou skupinu. Rozhodně ji tedy spíš doporučím mladším a dívkám než starším ženám a chlapcům a tak dále. Proč je tomu zrovna tak? Hlavní hrdinkou je Arabella Ashbyová. Tato dívka vyrůstá na Marsu a to z toho důvodu, že její rodiče tam emigrovali, aby tam vedli velkou plantáž na speciální dřevo, ze kterého se vyrábí meziplanetární plavidla. Jsou to opravdu takové velké koráby, jenom to dřevo je takové vysoce specifické a může růst jenom na Marsu. Dívka vyrůstala na Marsu, má marťanskou chůvu a vlastně její matka v nějakých těch 15-16 letech začíná mít pocit, že z Arabelly nikdy nevyroste správná britská aristokratka, dáma, lady, pokud nedostane ten správný výchovný impuls, a tak se jednoho dne zbalí, vezme tedy nejenom Arabellu, ale i ještě dvě její mladší sestry a nechá tedy otce se starším bratrem na Marsu a vrátí se s nimi do Anglie. S tím, že tedy pro Arabellu je to první setkání s Anglií vůbec se zemí, protože celý svůj život prožila pouze na tom Marsu. Těšila jsem se, že tam bude víc takových těch kulturních střetnutí, ale dívka je docela dobře civilizovaná, takže poznávání rozdílů v těchto kulturách není rozhodně hlavním těžištěm této knihy. Tím hlavním je v podstatě kriminální případ. Arabella najednou zjistí, že se okamžitě musí vrátit zpátky na Mars. Je to otázka života a smrti. Ovšem, jakožto tedy mladá anglická lady nemá moc možností, a tak se jí přihodí klasické young adult klišé, že se převlékne za chlapce, všichni to uvěří a nechá se najmout jako člen posádky právě toho plavidla, které zrovna míří na Mars. Co se z toho vyvrbí, to se dozvíte v této knize. Je tam tedy několik velmi překvapivých momentů a celkově ten příběh poměrně svižně utíká. Co je ovšem slabinou, je to, že prostě ta knížka je psaná pro mladší publikum, takže jsou tam kliše, jsou tam takové prvoplánové náznaky, které prostě starší čtenář bez problému odhalí. Jinak ale ta atmosféra a vůbec ty samotné vynálezy a způsob, jakým teda se lidi dopravují z bodu A do bodu B, který je několik tedy světelných minut daleko, je fakt super. Místy jsem u knížky měla ten problém, jako kdyby autor si nastavil v tom svém vesmíru vlastní pravidla a potom potřeboval něčeho dosáhnout a ta vlastní pravidla mu úplně nehrála do karet, takže si je malinko pozměnil, poupravil. Je to tedy zejména pohyb po té lodi, kdy na jednu stranu oni tam musí být přivázáni k té lodi, aby se prostě nevznesli do vesmíru a už je nikdy nikdo nenašel, tak jak to asi známe, prostě stav bez tíže tam na jednu stranu je. A na druhou stranu jsou tam okamžiky, kdy zase jakoby nebyl, prostě normálně se tam posouvá po trupu lodi zvenku. Je to takové zvláštní. Trošičku mi to rušilo ten požitek, protože pořád se musela šťourat do toho, jestli mu to sedí v rámci jeho vlastní fyziky. A měla jsem pocit, že spíš ne. Co bylo pro nás zkušenější a pokročilejší čtenáře a větší cyniky, trošičku zarážející je potom samotný závěr knihy. Ta knížka má minimálně dvě další pokračování, věřím, že se do češtiny přeloží, že se sem dostanou, protože je to fakt hodně zajímavý čtení.
Ale ten způsob, jakým ta knížka končí, vlastně vyznívá skoro tak, jako by to pokračování ani nepotřeboval. Takže proto jsem hodně zvědavá, co bude dál. Rozhodně si na další knížku ze série Arabely z Marzu počkám. A za mě, zejména pokud jste mladší dívka, je tahle ta knížka jednoznačným doporučením. Tak, psychiatra si ještě chvilku necháme. Teďka se podíváme na audioknihy. Psychiatra jsem totiž četla opravdu hodně dlouho, takže jsem dvěma audioknihami zvládla prokládat čtení této knihy. A jako první v červenci jsem doposlechla audioknihu Jmenuji se Martina. Je od české autorky Ivony Březinové a už je možná trošku staršího data vydání, tedy její knižní předloha. Ovšem letošní jarní novinka spočívá v tom, že tuto knihu načetla do audioknižní podoby Klára Nováková, kterou nejspíš znáte z profilů různých YouTubeových, Instagramových jako Klářiny knihy. Klára je zkušená ve smyslu tom, že dabuje a i to prostředí audioknih prostě pro ní bylo, jak kdyby jsem zapadla a patřila jsem odedávna a na věky věků. A rozhodně do této audioknihy pasuje perfektně, vzhledem k tomu, že příběh Martiny pojednává o bulimii a je to opravdu příběh mladé dívky. A Klára má takový mladistvý hlas, mladičký, ještě se svojí typickou rychlou dikcí. Tahle kombinace prostě fungovala velmi dobře. Martina se dostává do léčebny, aby se tedy nějakým způsobem poprala se svou závislostí na zvracení, pokud to tak můžeme nazvat. Píše si tam deník, který tedy je určen na jednu stranu lékařům, na druhou stranu vzpomíná na to, jak vlastně se stalo to, že se z ní stala tedy bulimička. Vyrovnává se tam s neshodami se svojí vlastní mámou a s jejím neustálým střídáním partnerů. Těch životních situací, které tu dívčinu, tu Martinu potkali, je fakt hodně. Opět je to ovšem ten typ literatury, který bude zajímavější spíš pro mladší dívky. Pokud jste se s bulimií nesetkali nebo máte velmi málo informací, je rozhodně Jmenuji se Martina super způsobem, jak se něco dozvědět, o co tam vlastně jde a proč je to tak strašně nebezpečný. S čímž zároveň souvisí i to, že je skvělé, že to načetla právě pro mladou generaci známá osoba té Kláry Novákové. A z tohoto pohledu zase, pokud jste mladší dívka, stejně jako Arabelu, tak vám doporučuji i Martinu. Nám starším a bulimií rozhodně neohroženým typům ta knížka nic moc nového nedá. A druhou audioknihou je Coralina. Tu asi není potřeba moc představovat. Autorem je tedy Neil Gaiman a knížka zase letos na jaře, těsně před světem knihy, vyšla u vydavatelství Tympanum, načetla ji Kristýna Podzimková-Maléřová. Tato dáma má opět velmi mladistvý hlas, takže se hodí perfektně pro roli dívčiny, která je vlastně ještě mladší než Martina z předchozí knížky. Coralina je takový hororovo-psychologický příběh pro děti, s tím, že i dospělí si v něm najdou nějaké ponaučení a navíc je to Neil Gaiman, což by tedy měla být jakási záruka kvality. Knížka u nás nesčetněkrát vyšla jak v knižní, tak v komiksové podobě, určitě jste taky někdy viděli animovaný film, který je skvělý. A já se musím přiznat, že mě vlastně ta knížka po obsahové stránce až tak moc nebavila. Možná to tím, že si prostě ten děj pamatuju díky právě tomu animovanému filmu. Mohla jsem si tak dovolit u té knížky několikrát usnout a přesto jsem neměla pocit, že by mi tam něco chybělo. Možná to takhle nevyznívá úplně pozitivně, ale rozhodně tu audioknižní podobu vám prostě doporučuji, protože je dobře vyrobená, je to dobře namluvené. A pokud do světa Coraliny chcete proniknout a nemáte třeba ten zásek na tom, že si tak dobře pamatujete tu animovanou verzi, tak rozhodně tedy audioknižku od Tympana zkuste a tam šlápnutí vedle rozhodně nebude. No a teď už se tedy konečně dostáváme k onomu psychiatrovi. Proč jsem si tuto knihu vybrala? Došlo k tomu tak, že jsem na Netflixu objevila fakt super vypadající seriál The Alienist. Zhlédla jsem zhruba polovinu prvního dílu a začala jsem o něm vyprávět mému muži, který mi v tu chvíli sdělil, hele, a není to náhodou podle této knížky, kterou máme doma a právě jsem si ji přinesl z knihovny? Takže jsem zjistila, že opravdu je to ono, souvisí to spolu. A když jsem si tedy uvědomila, že je to knížka, máme ji doma a já koukám na seriál, tak jsem řekla, tudy cesta nevede, nejdřív si ji přečtu.
Problémem této knihy je to, že je napsaná hodně zdlouhavým způsobem. Je to v podstatě parodie na viktoriánský román. A ty popisy, které tam jsou, tak jsou prostě hutné, dlouhá souvětí, strašně nepříjemně se to čte a i poměrně těžko se ten příběh, řekněme, prohání čertovým mlýnkem. Prostě nedá se to moc zrychlit, je to hutné a každý okamžik jsem měla pocit, že pokud zrychlím, můžeme uniknout nějaká důležitá informace. Hlavní rozdíl mezi seriálem a knížkou spočívá v tom, že tady tu knížku vypráví jedna z těch osob. Je to tedy novinář John Moore a celý ten příběh je vyprávěn pouze z jeho pohledu. Má to úskalí v tom, že spousta, řekněme, akčních scén se neodehrává přímo v té knize, neodehrává se před očima Johna Moora. Ale John Moore se pouze dozvídá, takže vlastně vy víte, že se stalo něco strašně tragického, ale jako čtenář u toho nejste, protože i ten John se to dozví jakoby z druhé ruky a potom vám to jenom převypráví, což je trošku nuda. Kdežto v tom seriálu je super to, že se nevážou pouze na osobu Johna Moora, tím pádem se můžete do spousty těch míst podívat prostě z pohledu první osoby, jste u toho a je to o dost záživnější. Zároveň je ale potřeba myslet na to, že tvůrci seriálu samozřejmě provedli určité změny. V tomhletom případě to tedy byla změna k lepšímu, změna ve významu přidání na akčnosti, aby ten seriál byl ukoukatelný, ale zároveň s tím došlo i k drobné změně některých charakterů. A to zejména samotného doktora psychiatra László Kreislera, který v tom seriálu působí daleko víc takovým strohým a až jakoby krutým dojmem, zatímco prostě v té knize jsou jeho pohnutky vysvětleny. On, ten John Moore, je jeho asi poměrně blízký kamarád, takže spoustě věcí, které dělá, tak ví, proč je ten László dělá tak, jak je dělá. Takže se do toho můžeme lépe ponořit a víme, proč je ten László dělá spolu s ním. Pro mě takovou nejvýznamnější změnou byla asistentka Sára. V seriálu ji hraje Dakota Fanning a v té knížce já jsem si ji už i jakoby fyzicky, vizuálně představovala úplně jinak. Ta Dakota jí dává zase takový více odměřený, více emancipovaný postoj vůbec jakoby k životu. Ta Sára knižní na mě takhle hrubým způsobem nepůsobila, ačkoliv i ona sama se velmi snaží prostě dokázat, že i když je žena, tak vlastně může na té policii pracovat, může něco dokázat. Za sebe tedy v tomto případě přiznávám, že mě daleko více bavil ten seriál. Jsem si vědoma těch změn, které tam nastaly a mám opravdu pocit, že ty změny byly spíš k lepšímu. Není to detektivka. Těšila jsem se na historickou detektivku. Ne, je to thriller. Vyšetřovatelé prostě jdou od bodu A do bodu B za pachatelem a my stejně jako oni prostě nevíme, kdo to je a je to nějaká náhodná osoba, kterou někde vypátrají, po cestě potkají, přepadnou. Takže pokud jste se těšili na historickou detektivku, tak tu v tomhletom případě opravdu nedostanete. Je to zejména dáno právě tím těžkopádným jazykem, dlouhými souvětími, šroubovanými, která stěžují čtení této knihy a proto jsem si daleko víc prostě užila ten seriál. Tak, zároveň tedy tahleta šílená tlustá cihlička ve mně probudila takovou čtecí krizi. Takže od té doby jsem hrozně dlouho nebyla vůbec schopná číst souvislý text. Pustila jsem se do nějakých audioknih, takže předpokládám, že v příštím videu bude více těch audioknižních zajímavostí než těch čtených, protože prostě teďka mi číst dlouho nešlo, pomalu se rozjíždím a doufám, že vás takový podobný zážitek nepotká, jako potká mě. To je asi pro dnešek všechno. Na to, že jsou to jenom 4 věci, je to video dost dlouhé. Takže doufám, že pokud jste mladá dívka, našli jste tu hnedka 2 tipy. Pokud máte rádi historické detektivky, tak víte, čemu se vyhnout. Ne, minimálně je tady doporučení na seriál. Jo, ten seriál, ten se mi hodně líbil. Takže vám děkuji za pozornost a budu se těšit u příštího videa zase. Ahoj!